Tady čau, já jsem Lukasa, naučím vás backflipy. Takže na backside flip si dejte nohy tak trošku přední, tak trošku prostředku ke šroubu, ale ne úplně na šrouby. Zadní tak nějak normálně na tail. Pak zmáčkněte tail a až zmáčkněte, tak to táhněte jakoby směrem na backside. Já to udělám vlastně takové.